Čau. Já jsem tady s Brůmkem na stránce CSGO Cases. Máme tady dobitých $753 a díky mému promokódu, který bude dole v popisku videa, tak když se přihlásíte přes ten promokód, tak dostanete $0,77, díky kterým si můžete zatočit tady nějakýma bednama, třeba tady s pekem, anebo v uživatelských bednách, tady máte třeba cases quality case, jo, tady si zatočíte 5x, to je 0,40, takže budete na to mít na 5 beden tady takhle. Zatočíte si a buď vyhrajete, nebo ne. Víte co? Třeba já, tady to je proděl, ale tady to nás možná zachránilo, to uvidíme. Ne, fakt nás to nezachránilo. Tak znova, víte co, jo, vy byste to mohli složit také dvakrát vlastně. No a koukejte, těsně vedle a máte smůlu, no to je škody, co? No ale buď prostě, jo, lidi. A já dám si jako na vás, jo, tady dvojnásobek, že jo, abyste to prostě jako, tohle je třeba docela cool samolepka, kámo. Tak to vylepšíte prostě a ono vám to padne, jo. Tak si prostě řeknete, hej kámo, buď to zatočím, buď to prodám a zatočím to znova a vyhraju. A nebo to prostě jako zatočím a budu celkově v profitu. A vy si říkáte, gamble, risk je zisk. Tak si vezmete tady si pěkný Brume. Já nevím. Pěkný skin, vole. Já nevím. Když všechno usnil, vole. Si vezmete tady to USPčko, jo. Píčko. Battlescard Lead Conduct BB a prostě si zatočíte, jo. A on vám to zase patne, tak si říkáte, ty vole, mám fakt štěstí. Já mám fakt štěstí. Tak to prostě vezmete, dáte to na 5násobek, jo. A prostě dáte si UMPčko, jo. Ne, to není zase tak pěkný, si řeknete. Tak si říkáte, ne, na to seru. Jo. A prostě vezmete si tady toho Galila prostě a říkáte si 18%, to je fakt jako pecka, to zkusím. A ono vám to prostě nepadne už. Jo. A říkáte si, ty vole, jsem kokot, $1 jsem mohl mít, $1. No, takže tam vložíte peníze a tím mě vlastně podpoříte. Takže tak. Takže vám děkuju všem, jděte teda dolů a přihlaste se. A teď jdeme teda pořádně točit, jo. Takže otevřeme si tady top 24, jdeme si těch 25 až 50, tak. Co otevřeme, Brume teda? Ne, to 50 nice. Co? 50 to 50% nice, jo. No jo, tak to hodně 50. No, to chtěl říct. No, 50, no. No tak pojď. $78. Je skoro 5000. Tak doufám, že tam budou aspoň 2 nožíky. No, hodnota přijde. OK, ztratil jsem slova, já se omlouvám. Takže na tady tu bednu už fakt seru. Dáme si to top měsíce, tak. Tohle byla fakt blbá bedna, Brume. Vybral si fakt úplný hovno. 50, tady ta bude lepší. No, to je lepší, že? No, není, no. No jako, tady to je taky profit, ale tady to je taky profit, že jo, tady ty dvě. Tak je to 3krát. 3krát. Aha. 2,5 a pojď. Nožík, dělej! Kurva, To je sračka. No, 0,6, pěkně. To je sračka. No, blbě, to byla pecka. Ty vůbec nemáš štěstí. Lidi, co se tu děje? Co? To jméno ty četky. Co? Za 2000. Okay. Jsou fakt hodně blbý. $50 megafarm? Ukáž.
Schválně jako jaké budou nejlepší bedny, že? Pecka, Mhm. Galil AR signál. Kažte lidičky. Dneska pojedeme do nuly. Bych to tak viděl, ne? Projedeme prostě těch 17 nebo kolik to bylo. Tohle co by se mohlo proplatit, tak ne. No to uděláme to jednoduše. Prostě půjdeme tady, nožíky, jo lidi. Jo, to už nemáme. Na 3 taky ne, takže 2 bedny. 2 bedny nožíků. Pojďte vle a pojďte. Co za jim... Píčo, co ti jebe? Vylepšit. Hned. No vylepšit, no. No já prodám aspoň jednu, že jo, ať mám potom na No, další tak jo. točku. A ten druhý zkusím vylepšit, no. Na dvojnásobek. A dáme to na... Ty Tady ty rukavičky, rukavičky, no. Pojď, vole. Nice. Jo, máme rukavice. Ty vole. Dobrý, to bych šetřil ty rukavičky. Jo, ty si tady nechám, no. Si potom pošlu. Takový rukávky, ty jo. No. Rukávky. A pojď ještě jednu bednu. Nějaký nožík pěkný. Tady butterfly knife, třeba marble fate. Pojď. Ne, navaják. No tak to musím upgradenout. Navaja odpad. Ten Huntsman vypadá dobře. Ten bůj je docela v pohodě. Je ten Huntsman. Jaký? Tenhle? To je příšerný. Tak dej toho Bowie. Dej Bowie, Počkej, tady jsou další nožíky, že jo? Tady ten vlevo dole Tenhle Bowie. ten je kámo cool taky docela. No není. Ten vlevo dole Bowie. Ten je strašně, já nesnažím tady ty kamo, vole. Mrtky. Mně se to líbí. Tu jsem dříva, víš, mýval, kámo, pamatuješ? To byla dobrá, kámo. Dokud se neprodal. Ty bude tohle je cool. Pojď. Okay. To nepadne. No. GG. No tak se GG. otevřeme ještě jednu bednu za $50 nějakou. Co tady najdem. Tak tady tu ultra vezmeme jednou. To se prodělalo docela rychle, to jsem nečekal. Ty rukavič. Hovno, kolik to stojí Hyperbeast? Ty je drahý, ne? Docela. Tak ne. Já se v tom moc nevyznám, no, já se omlouvám. Tady toho brazilského zmrda chci. Nice. Pecka. Teď toho zmrda prodám. Otevřeme zase tu ultra. Jo, můžem. Tak a teď nás padne nova. Čiči. To je hovno. Aha. Ale není to zase takový hovno, ty vole. Nova za 500, ty vole. A upgradeneme to na něco, co si necháme. Ty krávo, no to je výběr. Atomic Alloy. Teď padne. Ty piče. No tak. GG. No a tady lidi vidíte, jaké je to gamble. Díky moc, že jste tady zůstali. Nekecám, otevřeme ještě Restricted. 3 Restrictedy. To je Profit, jasně Profit, padne tady Glock. Tak ne. Piče. Co zajímavého? Nic. GG. Poslední 2. Padne ten Glock? No. Piči. GG, guys. Negamblata. Už se nevyplácí gamblit. Profit. A znova statrak, pojď, dělej. Statrak, vle. Ty piče. Lidi, jdeme zpátky, jsme zpátky.
Co robit, vole? Vidíčky, restricted, vole, to saví. Restricted. Firefight, že by? 5.36. 6.45. Nebyl tam zase takový disprofit. No, teď už to nevidím moc úplně jasně. Dáme si tady turbo spiny. To je co nejrychleji. No a poslední vlastně točka, no. Skoro. Tak teď je poslední točka, lidičky. Dobrý, a teď už fakt... No, teď už konec. Tak jo, děkuju moc všem. V bio máte teda ten link sem na tu stránku. Tak ahoj.